Česká měna oslabuje, v pátek byla k euru nejslabší od poloviny loňského prosince. Koruna reagovala na oznámení České národní banky o formálním ukončení devizových intervencí. Režim intervencí banka loni používala k omezení výkyvů kurzu koruny, ale už několik měsíců před oficiálním ukončením je neprováděla. Další komentář k síle domácí měny teď s Pavlem Rybou, analytikem Golden Gate. Přeju pěkný den. Pěkný den. Tak ten hlavní pohyb se odehrál už v pátek. Jak je na tom česká měna aktuálně? Co se s ní děje? Aktuálně bych řekl, že se usadila na té úrovni 24 korun 20 haléřů, 24 30 korun haléřů. Už to nejsou tak prudké pohyby jako ten minulý týden. A pravděpodobně koruna bude mírně slábnout, možná až k hranici 25 korun. Uvidíme. Necháme se překvapit. A to bude záležet na čem zejména? Bude to záležet na tom, jak investoři budou chtít se koruny nějakým způsobem zbavovat. Bude to záviset samozřejmě na ekonomickém vývoji v české ekonomiky, jestli spíš budeme mít silnější růst HDP, nebo naopak budeme v prostředí nějakého poklesu, vlivem třeba snížení kupní síly díky inflaci. Ale ten největší riziko, které může naším kurzem ovlivnit tu korunu, je nějaká nenadála událost na kapitálových trzích v bankovním systému. Viděli jsme ty prudké pohyby na koruně, když přišel covid, když vypukla válka na Ukrajině, tak samozřejmě naše koruna je malá, jsme otevřená ekonomika, tak tehdy by potom ta koruna mohla oslabovat víc. Ale čím to sama předpokládá, že by měla mírně oslabovat někam 24,70 až 25 korun. Jak obecně hodnotíte ten krok České národní banky, tedy ne zastavení, ke kterému tedy podle všeho došlo už loni na podzim, ale oznámení ukončení těch intervencí? Já si myslím, že bylo nezbytné oznámit, protože vy jste už sama říkala, že dlouhou dobu neprobíhaly. Česká národní banka si musí vytvořit prostor pro to, aby mohla začít postupně snižovat úrokové míry, protože vypadá to, že inflace začínají dostávat pod kontrolu. Letos bude někde okolo 10%, lehce pod ním možná. Příští rok díky té ohromné vysoké srovnávací základně se už začne blížit někam k tomu inflačnímu cíli 2-3% v meziročním srovnání. A je nejdřív důležité asi říct, že nebudeme intervenovat trhu s korunou, čím si pak vytváříme prostor pro to, abychom třeba začátkem roku 2024 mohli začít mírně opatrně ty úrokové sazby snižovat. Když ještě zůstaneme u toho vývoje měny, u jejího oslabování, které, jak jste říkal, může zamířit podle odhadu samotné ČNB až někde k 25 korunám za euro, kdo z toho může těžit? Koho to vlastně může posunout, respektive zlepšit jeho situaci? Jaké jsou výhody, nevýhody toho vývoje? S výhodou to bude pro náš průmysl, protože samozřejmě to, co ČNB udělala, poškodilo náš průmysl. Prostě silná koruna znamená, že vývozci, kteří exportují své výrobky, zejména z průmyslu, prostě do zahraničí, dostávají v korunách méně peněz za to své zboží a služby. Takže Česká národní banka poškodila poměrně významně exportéry tím, že uměle korunu posílila, takže se zpátky začne vracet konkurenceschopnost českých podniků na tom exportním zahraničním trhu, takže ti z toho budou profitovat a samozřejmě, koho to bude trošku bolet, budou ti, kteří budou například na dovolených a budou mít prostě o těch, dejme tomu, necelou korunu nebo přibližně korunu horší kurz koruny vůči euru. Ale myslím si, že na první místě by měla být ekonomika a je otázka, jestli většina by měla přistoupit k takové formě boje proti inflaci, jako byly měnové intervence, jestli neměla ještě pokračovat mírné zvyšování úrokových sazeb, jako to dělá ta předchozí rada guvernérů a členů Národní banky. To v tuto chvíli tématem není a ještě se tedy prosím zdržme. Není to minulost. Ano, ale určitě se k tomu budeme ještě vracet s dalšími kroky České národní banky a jeho stávajícího vedení, ale když se teď ještě zdržíme u toho, že Česká národní banky taky poupravila výhled na vývoj české ekonomiky, která by měla růst o 0,1% letos a příští rok o 2,3%, přičemž ten předchozí předpoklad byl o něco optimističtější. Očekáváte, že se to bude ještě měnit k horšímu, nebo co budou ty hlavní ukazatele, podle kterých se podle vás ty další odhady budou určovat? To, že ČNB snížila odhad růstu ekonomiky, svědčí o tom, že máme problémy v ekonomice a ty problémy pravděpodobně budou dalšího charakteru.
Já si myslím, že ta čísla nakonec tak pozitivní nebudou, protože ČNB byla v posledních prognozách pozitivnější, než byla ta realita. A hodně to bude záviset opravdu na spotřebě domácností. A ta je postižená. Domácnosti prostě přišly při té poslední inflační epizodě přibližně o třetinu kupní síly se svých úspor a prostě šetří, omezují výdaje, nenakupují zbytečně. Takže to je to, co trpí. Velmi zásadním způsobem dochází k oslabení stavebního sektoru, protože hypotéky za 1,5% vedly ke stavebnímu boomu, kdokoliv stavěl, kupoval, rekonstruoval. Hypotéky dlouhodobě přes 6% vytlačily z trhu ohromné množství kupujících nebo těch, kteří chtěli stavět nové nemovitosti, takže ten stavebnictví je velkým rizikem pro to, aby ta ekonomika moc nerostla nebo dokonce mohlo dojít k jejímu poklesu. A musíme si uvědomit, že probíhá Green Deal, který nutí prostě občany, aby měnili své návyky z hlediska toho, jaká auta chtějí nakupovat. Automobilky investují ohromné peníze do elektromobility a my jsme jako ekonomicky velmi závislí na automobilovém průmyslu, takže jakýkoliv problém na automotiv trhu, jakýkoliv problém ohledně konkurence z Číny, která udělala velký pokrok s elektromobilitou, může vést k tomu, že Česká republika jako jedna z nejsilnějších automobilových vlnovací v Evropě bude mít prostě problém. Takže by mě nepřekvapilo, kdyby ještě budoucí odhady nebo vývoj toho vývoje naší ekonomiky byly ještě pesimističtější, než nebo snížila svůj odhad. Pavel Ryba, analytik Golden Gate, byl hostem ve vysílání. Díky za to a přeju pěkný den. Také děkuji. Nasledanou.